musím jít. Máte 3 vteřiny od rozhodnutí na to, aby změnili své rozhodnutí. Takže čas na rozcvičení nám vypršel. Na čince je 50 kg a na svůj základní pokus nám nastoupí Jan Kadlčík, Holešov. Připraví se Jakub Hanza, Teplice. Takže čas to. Kadlčík nám zvýšil na 52 kg. Nakladači naložte 52 kg na činku. A po založení nám opět nastoupí Jan Kadlčík z Holešova. Báčík upravená a čas nám běží pro prvního borce. Pokus dobrý. Váčík zůstává a na svůj základní pokus tam nastoupí Jakub Hanza, Teplice. Připraví se Jan Kadlčík, Holešov. Nezdařil. Po upravení činky budeme měřit 2 minuty. Tak si pala. Ano.
Minuta. Lento si. Takže tentokrát pokus se zdařil. Na palenci naložte na činku 50 3 kg a na svůj druhý pokus a nastoupí Jan Kadlčík, Holešov. Připraví se Jan Sejber, Tíhor. Kadlčík nám zvýšil na 57 kg. Nakladači, naložte na činku 57 kg. Pokus Kadlčíka byl dobrý. Nakladači naložte na činku 58 kg. Po založení bude měřit opět 2 minuty pro Jana Kadlčíka z Holešova. Na 65 se připraví Jan Sejber, Příbor. Takže Kadlčík nám zvýšil na 60 kg svůj třetí pokus. Naložte to. Spírá nám Jan Kadlčík. Holešov, 60 kg. Pokus se má jedna nezdařil. Nakladači naložte na činku 65 kg. Pro základní pokus Jana Sejberka, Výbora, připraví se Patrik Buchta, Horní Suchá. Je to vyřešit, že jsme.
Pokus dobrý. Váčinky zůstává a na svůj základní pokus a nastoupí Patrik. Buchta, horní sucha. Připraví se Jan Sejber, Tibor. Pokud dobrý. Nakladači naložte na činku 66 kg. Pro druhý pokus Patrika Buchty z horní suché. Takže Buchta nám zvýšil. Takže na činku dáme 67, ale ženská činka. Pro Markétu Biokovou horní suchá. Biokova bude 69. To ve dvojboji bude 126 a český rekord je 125. To by bylo víc než český rekord ve dvojboji. Takže nakladací 5. Bioková nám zvýšila. Takže naložíme na mužskou činku 68 kg. Pro základní pokus Vojtěcha Nistora z horní suché. Na 69 se připraví Markéta Biokova. Jo. 68 naloženo, nastupuje nám Vojtěch Nistor, horní suchá, základní pokus. Pokus dobrý. Nakladači naložte na ženskou činku 69 kg. Pro Markétu Bílkovou. Je to pokus o český rekord dvojboji. Váčinky upravená, smíraná, Markéta Bioková, horní suchá. Takže pokus dobrý, gratulujeme českému rekordu. Nakladači naložíme na činku 69 kg. Pro Patrika Buchtu z horní suché, takže mužská činka. Na 70 kg se připraví Lukáš Fulko Bohumín. Do 71, budeme 72.
To bude i dvojboj, i na hoz. 71. Ten nadhoz bude rychlý, jak bude 71. No ale my budeme 72. Kraber, hej! Jeden! Tvrdě do ní! Krásné! Nakládáči naložte na činku 70 kg a na svůj základní pokus tam nastoupí Lukáš Kulko, Bohumín, připraví se Jan Sejbr, Zíbor. Takže dejte úzkou míčku. A pak buchta. Pro Lukáše půlka, 71 kg. Tak na dva si zapomněli. Na dva. Jo, to má dva. Ale buchta je ještě z jedna. To je 71. A půlka jde před ním. No tak si tam, že si na dva zapomněli. To no. Takže 71 kg. 73. Takže buchta 71. Takže 71 na Ložíno, ale nastoupí nám Patrik Buchta na svůj třetí pokus. Měříme minutu. No to nemusíš být přepracovat, abys to měla dost. Na 72 se připraví Markéta Bioková z Horní Suché. Zábera, hned stavej, hned! A jeden! Tvrdě! Pokus dobrý. Snižuji u Vojtěru strana 74. Místo? Ano, místo snižuji na 74. Nakladači naložte 72 kg na ženskou činku. A nastoupí na Markéta Bioková. Je to pokus o český rekord na dozu i ve dvojboji. Je to toho všechnu sílu. Hned stavej! Pojď! Na 73 se připraví Lukáš Půlko.
Saber! Jeden, jeden! Hrdě, co nejvíc máma! Dobrý, gratulujeme. Napadači naložte na mužskou činku 73 kg a nastoupí nám Lukáš Pulko, Bohumín, připraví se Markéta Bioková, Horní Suchá. Páčinky upravená, spírána Lukáš Kulko, Houmín, druhý pokus. Připraví se Vojtěch Nistor, Horní Suchá. Pokus 2-1 se nezdařil. Po upravení činky budeme měřit 2 minuty pro Lukáše Kulka z Bohumína. Minuta. Připraví se Markéta Bioková, Horní Suchá.
Pokus dobrý. Natáči naležte na ženskou činku 70 kg. Pro třetí pokus Margity Biokové z Horní Suché. Je to opět pokus o český rekord. Jak na rozu, tak i ve dvojboji. Jako 75 kg. Na tuto hmotnost se připraví Vojtěch Nistor ze stejného dílu. Takže naložte na činku 81 kg.
pro druhý pokus Jiřího Dunky z Chebu. Takže Dunka nás vyšel na 85 kg. Takže takhle radši naložte 83 kg. A nastoupí nám Ondřej Kus z Bohumína. Připraví se Jiří Dunka z Chebu. Pokus dobrý. Nakladači naložte na čeku 84 kg. Pro druhý pokus Ondřej Cůře z Bohumína. Připraví se Jiří Dunka z Chebu. Takže Cůř nám zvyšuje na 88 kg. Nakladači naložte na činku 85 kg. A na svůj druhý pokus nám nastoupí Jiří Dunka s Chebou. Připraví se Ondřej Cchuř, Bohumína. Minutový čas nám běží pro Jiřího Dunku. Pokus byl dobrý. Nakladači naložte na činku 86 kg. Pro třetí pokus Jiřího Dunky z Chebu. Po naložení měříme 2 minuty. Na 88 se připraví Ondřej Cchuř z Bohumína. Minuta. Výhra nám Jiří Dunka. Lokomotiva Cheb 86 kg, třetí pokus. Oh.
takže tentokrát se dupový pokus nezdařil. Zakladač je naložen na čipu 88 kg a nastoupí na druhý pokus Ondřej Puš, Bohumín. Pomalu se na 97 připravuje Miroslav Vavrek, Horní Suchá. Pokus byl dobrý. Nakladači naložte na činku 89 kg. Pro třetí pokus Ondřeje Tchuře, Bohumína. Připraví se Miroslav Vavrek, Horní Suché. Čas stop. Nakladači naložte 92 kg na činku. A naložení opět čas uběží. Šesták snižuje na 93. Čas běží. Na 93 kg se připraví Dominik Šesták. Minuta. Pokus dobrý.
Nakladací zvyšte hmotnostníky 94 kg. Pro druhý pokus Dominika Šestáka ze Zlína. 100. Takže Šesták vám zvýšil na 100 kg druhý pokus. Nakladači naložte na činku 97 kg. A na svůj základní pokus vám nastoupí Miroslav Vavrek, Horní Suka, takže 98 kg. Na 100 kg se připraví Dominik Šesták, Zlín. Váčinky upravená, spírána Miroslav Vavrek, Horní Suchá, základní pokus. Já znám pravidla, proč mě můžu dát.
Minuta. Ještě to slyšíš ty. Ještě mě nepadlo. Tak se nechal vyběhnout. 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 Tak se bude to jistý pomalu. Tak se nechal vyběhnout. Tak se nechal vyběhnout. Půl minuty pro Dominika Šestáka. Ano, máme 25 vteřin. Jdeme, Dominiku. Klid, prosím. Pojď za mě. Takže Dominiku Šestákovi se pokus nezdařil. Na zadači naložena čipu 102 kg. Pro Martina Štrajchla horní suché. No, a my to jo. Nebo to bylo pro Vavreka, já nevím. No, Vavreka. Já mám 105 za to napsaný, ne? Takže Štrajchu 105 zpátky. A jde mi 10. A Vavrek 102. No, to si splé. A Štrajchu 110. Takže návačinky upravená. A na 102 nám nastoupí. Miroslav Vavrek, 102 kg, druhý pokus, horní suchá. Tady jsme to dohromady, je to dobré. Jsi daleko. Rasedni. Počkej si mi, počkej! A bez konci, bez konci! Jeden! Ale stoj! Stoj! Výborně! Pokus, dobrý! To je šest český rekord. Takže nakladači naložte na činku 106 kg. A na svůj třetí pokus tam nastoupí Miroslav Dane. Je to pokus o český rekord starších žáků v kategorii do 62 kg. Na 110 kg se připraví Martin Šupajko ze stejného dílu. Minuta.
Nastupuje nám Miroslav Vavrek, Horní Suchá, třetí pokus 106 kg, pokus o český rekord starších žáků do 62 kg. Zasedni v klidu, zasedni za na a petáhni. Takže pokus se nezdařil. Nakladači naložte na činku 110 kg a na svůj základní pokus vám nastoupí Martin Streichl, Horní Suchá. Je to poslední borec v kategorii do 69 kg. Kolik mám mít druhý pokus? To už
jsem to počítal, ano, 126, jo, 126. Ale už to je 117 kg. No a kolik musíme brdit? 126. Máš tak moc? Ano, plus 10 kg, tam je rozdíl 14 kg. To budem skromný. Ale to je skvělé. Po naložení měříme 2 minuty opět pro Martina. Kajfla z Horní Suché. Je to poslední pokus v kategorii do 69 kg. Takže čas 100, zvýšíme na 118 kg. Máčík je upravená, čas nám opět běží, 118 kg. Martin Štrajchl, třetí pokus, Horní Suchá. Nastupuje nám Martin Štrajchl, Horní Suchá, 118 kg, třetí pokus. Klid prosím. Kategorie do 62 a 69 kg.